Tady je blíž, tady je blíž. Tam když je blíž, to bude kratší tady to. Tady ta strana je o kratší metr. Kolik tady kruků? To se nechá i zvyklad, nejsem pajsky, vole. Hele, to takhle jsem cíký ho dostal. Napni to. Viděl, že to bylo, vole, 5 metrů ani nezná.
Ale Branko, se...
byly bramůrky, neříkej, že už máte si. No tak sorry, no, tak si platíš další. Maminka mu s tím kamaráde ten nebyl? Ty neprávský, nekdy. Třeba když je koupím, třeba že bys řekl jenom strejda. Ale stejně, já si můžu vzít, co chci. No to nemůžu. Řeknu na ringla a můžu. Ale ty to ne... Ale já jsem... Ringla ti pak dá, ty. Ale příště, až mám něco půl koupit, tak to vemu na ringla. Berte si, co chcete. A bude, že nic, co chceme. Jste vystřídali odstupu hráč číslo 6, 12 Štěpán a odstupu hráč číslo 15 Helenka Daniela. Pojď, Fune! Hej, Marí! Hej, celý! Fune! Škoda, pič! Dobře, dobře, Mateš. Lepší, Dej ti! Zára máš. Zára Si nepřeješ, aby dával góla, mi? Taková slovní říčka tohle. Ježiš,
jsem stědo. Ale Matěj, tečka, 50, 59, tečka je 60, tečka je 60, takže chodí. Bez faulu, kurva! To není penalta? Uf, je ne. No ale ze strany přijímá. Pane Kareš, dobrý den, zdravím vás. Čau, ahoj, ahoj. Dobrý? Jo, žiju. Pála. Pane, to se dává takhle. To se dává takhle. O, takhle. A já budu. A ty to jen neměl, jo, ten dělá, ale. Dobrá, dráma si. To všechno fauly, ale tohle to, ty vole. To prdělé, vole. Pojď ven!
Přijde, bacha! Mám tu dva doky zahra, doky zahra. Pomalý, babalý, nic. Jde to od nohy. Yeah.
A jde podle. Thank you.
ještě. Ale to zpátky, ne?
pojď, pojď, podrž to! Jurri, pojď! Dobrý, dobrý, pojď, pojď, pojď! Nevadí, nevadí! To je štětná! Pojď, nevíš, kolik je Peťovi, víš? Hlavy, pojď! Hele, koně asi, vole, neblázni!
Ty vole, stál hodně, že by měl tam byli ve střelu sami důchodci. Ale to je to, co jsem chtěl.